Dobrý den přátelé, vítám vás u nové videoanalýzy, kde si zhrneme vše z posledního týdne, co mělo na ty trhy velký vliv. Tenhle týden toho bylo v skutku hodně, nebo co zveřejnila inflace a FOMC mini, co jsou vždycky ty důležité milníky, které třeba sledovat, abychom vlastně pochopili ten celkový kontext. Takže se hned na úvod koukneme na několik důležitých a zároveň zajímavých makrografů, a pak budeme samozřejmě navazovat technickou analýzu u jednotlivých trhů, jako je Bitcoin a klasické finanční trhy. Než začneme, určitě nás nezapomeňte podpořit tím likeem a jestli nemáte odběr, klikněte na příslušné tlačítko. Tady tahle podpora je pro nás klíčová, takže na to určitě nezapomínejte, podpoříte tím tuhletu tvorbu. Případně se můžete stát i našimi patrony skrze link, který je v popisku každého videa. Zároveň ještě na úvod musím připomenout, že tyhle videoanalýzy nejsou samozřejmě žádné investiční doporučení, a že pouze, říkám svůj vlastní názor. Začneme teda těmi makrografy, konkrétně začneme inflací, protože to je vůbec to nejklíčovější a co vlastně s tím trhem teďka nejvíce hnulo, jak jste si mohli v týdnu všimnout, řešili jsme to i na čtvrtečním streamu docela dost podrobná, takže to teďka vezmeme trošku rychleji. Inflace vlastně byla za září 8,2%, čili máme tady zase jistý zpomalení. Už od května tempo, tý, tempo, růstu té cenové hladiny pomaličku klesá. Není, nejsou to žádný velký poklesy. Každopádně, koncenzus bylo něco menší, bylo 8,1%, čili zase ta reálná inflace za ten minulý měsíc byla větší, než vlastně ty trhy víceméně kalkulovaly. No a ty implikace jsou potom jednoduchý, vlastně je to bearish. Jo, to se mohli netka poznat po té úvodní reakci po zveřejnění inflace, protože všichni ti různí roboti sply prostě nastavení na to, že když inflace bude nad 8,1 tak je to automaticky dump, když by naopak byla inflace pod 8,1 tak je to naopak zase long. Jo, tak proto proto vlastně ty trhy reagují tak jak reagují, protože už jsou dopředu předefinovaní ty skripty. A jakmile dojde k reálnému zveřejnění těch, těch dat, tak na základě toho vlastně ti roboti reagují, buď teda short nebo long. Každopádně, ta inflace má samozřejmě i další implikace, hlavně pro tu měnovou politiku nejde jenom o tu úvodní reakci, ale jde nám hlavně o to, jakým způsobem na to bude muset FED reagovat, vzhledem k tomu, že ta inflace je pořád docela dost vysoká. Pořád jsou sazby mnohem níž než je právě těch 82%, čili reálné úrokové míry jsou logicky záporné. Tak FED zkrátka bude muset reagovat. Budou, budou se ty sazby zvyšovat i dál. A můj osobní typ je, že se možná dostaneme ten rok i na 5%. A pak se uvidí. Jo, velká neznámá je zatím, jak bude vypadat ta měnová politika v tom příštím roce. K tomu jsme ještě nedostali nějaký konkrétní pattern, jenom takové jako neurčité věci ve stylu. Budou se svýšovat sazby do té doby, anebo zůstanou vysoké do té doby, dokud zkrátka se ta inflace nedostane pod kontrolu, což je skutečně takový jako neurčitý. Můžeme z toho krát počítat s tím, že ty restrikce budou trvat, dokud ta inflace zkrátka neklesne. Jo? Mimochodem, zveřejňovala se samozřejmě součástí vlastně zveřejnění celkové inflace je vlastně i jádrová inflace, kde to tady je, co tady musím najít, core, konsum, core inflation rate, tady to je. A ta právě vzrostla, zase, už, už po druhé nám, nám jádrová inflace se zrychlila ve Spojených státech, což je taky velmi negativní a je to vlastně ještě horší, protože FED sleduje primárně tady tuhle tu inflaci, pokud teda vím. Ono to vyplývá i z těch jejich ekonomických projekcí, že oni řeší hlavně tu jádrovou inflaci. No a pokud ta jádrová inflace zase zrychluje, Uh, tak oni budou muset nějak reagovat. Máme vlastně nový top, my jsme měli jádrovou inflaci nejvýše v březnu letošního roku na 6,5%. Teďka máme v tom meziročním podání 6,6%, takže máme nový top. A vzhledem k tomu, že to zrychluje, tak oni budou dost možná, uh, je to, moc dost možná je to přinutí, aby zvyšovali ty sazby ještě mnohem agresivněji. Teďka se víceméně počítá s tím, že to tempo, ve kterým oni nyní jedou, že, že už jako nepřekročí, že už to nebude větší, že už nebudou dělat větší hajky než od 3 čtvrtě procentního bodu, ale já bych si klidně dovolil tvrdit, že se můžeme klidně dočkat i toho, že oni jeden hajku dělají i o celý procentní bod, aby právě opravdu tu jádrovou inflaci dostali pod kontrolu. Celko, celkovou inflaci, aby dostali pod kontrolu a tím pádem jádrovou inflaci dostali pod kontrolu, ale pokud roste ta jádrová inflace, tak by je to mělo přinutit k nějaké větší akci. Jo, to jsem nezmiňoval ve čtvrtečním streamu, no to jsem trošku jako opomněl, takže to teďka se snažím uh, dohnat. Jak jsem říkal taky, tak to očekávání, uh, to očekávání se tím pádem dost, řekněme... Uh, přetočilo, nebo přetočilo, posunulo k, skutečně k tomu, že, ta, že, ten další hike bude mnohem větší než půlprocentního bodu. Já už jsem, já už jsem další dobu vlastně zmínil, že FED asi bude muset každé to zasedání zvedat ty sazby o 3 procentního bodu minimálně a že to míň asi nebude a pořád se toho držím a myslím si, že i po tomhle zasedání, po listopadovém zasedání tady, že tím pádem i polovině prosince dojde k krustu sazeb taktéž o 3 čtvrtě procentního bodu, aby jsme se dostali právě k zhruba k těm 5 procentům. Ono to bylo chvilku i docela dost nevyrovnaný, 50 na 50, že v tom, na tom listopadovém zasedání o, zvýší sazby o půl procentního bodu, takže ten koncenzus byl takový, že ča... Nemalá část trhu s tím počítala Že už si nedovolí po čtvrtých řadě vlastně zvýšit sazby o 3 čtvrtě procentního bodu A Což se změnilo velmi radikálně, teď skoro 100% trhu kalkuluje s tím, aspoň dle tady tohohle nástroje Že opravdu FED ty sazby zvýší právě o ten 3 čtvrtě procentní bod Čehož já se držím už delší dobu Takže ono se to logicky do těch kurzů už teďka by mělo být téměř započítaný a teď se teď bude hlavně to záležet jak to bude vypadat, co se týče toho očekávání ohledně těch dalších zasedání. No další zasedání je 14. 14. prosince, já se podívám, jaký je ten koncenzus teďka. Tak, no taky... No pořád se víceméně počítá s tím, že ještě jednou se na to kouknu. Taky, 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 se počítá, taky většina trhu počítá s růstem o 3 čtvrtě procentního bodu, čili se dostaneme téměř na těch 5, 5% téměř. Jo, pokud nedojde k nějakému něčemu razantnějšímu, pokud nedojde opravdu k něčemu, co ten FED přinutí jednat ještě více, že by třeba se rozhodli zvýšit ty sazby právě o celý procentní bod. Jo. No chodem tohle se taky dost změnilo. Co se týče toho očekávání k tomu 14. prosinci, většina trhu počítala s půlprocentním bodem. A jak teďka můžete vidět, tak je to právě ten tři procentní bod. Jo? Takže tak. Ono to má i logiku i v souvislosti s tím, že teďka neustále členové, vlase, členové FOMC bývají často vidět a slyšet. A pokud, se, pokud to sledujete alespoň trošku, tak vlastně ty jejich, řekněme, prohlášení jsou opravdu velmi, řekněme, vystřábí. A neustále opakují, že inflace je víceméně vysoká a že je třeba s tím něco dělat. Ten neustále dokola. Tohle to můžete slyšet skoro každý den. Jo? Tady je velmi zajímavý, zajímavý, zajímavá tabulka, co se týče sazeb vrcholu sazeb a vrcholu právě té jádrové inflace, o které jsem teďka mluvil uh, historicky. Uh, tady je ještě napsaný, že je to 6,5%, to, to jsou právě březnový data, teď už je to těch 6,6%. A historicky, když se podíváte, kde, byla, uh, kde byl vrchol té jádrové inflace a kde byl vrchol, v souviso, vlastně kde byl zároveň vrchol uh, základní úrokové sazby, tak si všimněte jednu důležitý věci, a to je ta že ty základní úrokové sazby byly historicky vždy a vždy opravdu někdy i více dvojnásobně větší, než byla právě ta jadrová inflace. A to se teď neustále řeší, protože ze strany Fedu to ještě nebylo vůbec nějak řečený, ani to není bývá podle mě nějak jako naznačováno, ale mluví se o tom. Hodně, hodně analytiků o tom mluví, hodně ekonomů o tom mluví. A to jest, že Fed bude muset zvýšit ty sazby, právě nad tu jádrovou inflaci. Minimálně nad tu jádrovou inflaci. Ne, ne nad celkovou, ale na tou jádrovou. Jinak tu inflaci nedostane pod kontrolu. Proč? Protože de facto uh, to znamená, že peníze nemají žádnou cenu, respektive po každý, když si jde někdo vlastně půjčit peníze, tak mu za to i zaplatí, protože ta reálná úroková míra je vlastně záporná. A záporné do té doby, dokud základní úroková sazba není vyšší, jak, jak ta jádrová inflace, nebo jak celková inflace. Jo? A ona se teď momentálně řeší mnohem víc, ta jádrová inflace v kontextu toho. Takže když se na to podíváme, tak my prostě vidíme, že ty sazby byly vždycky mnohem větší než ta jádrová inflace. implikace je jednoduchá. I tentokrát se to nejspíš stane. I tentokrát ty sazby půjdou nejspíš nad ten pík. Ty jádrové inflace, proto tu jádrovou inflaci je třeba taky sledovat, protože FED dle toho evidentně historicky vždycky jedná. Vždycky podle ty jádrové inflaci vlastně nastavuje ty svoje restrikce. Takže dokud jádrová inflace na úrovních, na kterých teďka je, čili na vysokých úrovních, tak musíme kalkulovat s tím, že FED ty za tu základní úrokovou sazbu zvedne zhruba nad. Tady tyhle ty úrovně. Proto já počítám opravdu s tím, že na těch 5% se dostaneme už jistou dobu s tím, co opravdu kalkulu a zatím, zatím ten můj odhad se zdá být správný. A pokud budou ty restrikce pokračovat do, do poloviny příštího roku, čili že ty sazby budou pořád nahoru, ten následujících na 6 měsíců ještě, tak my se určitě dostaneme třeba na nějakých 7%. Už to nebudou, už to nebude to zverání, že budou kvůli se tak agresivní. Třeba už to bude o procentního bodu, o čtvrtprocentního bodu, ale mohli bychom se dostat se CCA k těm 7%. Jo? Co, co to pro nás znamená? Že to měnové prostředí se bude pořád utahovat a že to zkrátka pro ty trhy dobré nebude, že to bude bolet. Že s tím budou muset zápasit. Zkrátka to měnové prostředí nebude zrovna růstový, když to řeknu pol, úplně polopaticky. Tady je jedna taková spíš zajímavost, že pokud to nevíte, tak švýcarská centrální banka drží docela dost amerických akcí, hlavně technologické akcie, ví se o tom, že mají, celý, že mají vlastně celý portfolio. Mám pocit, že oni to i konkrétně zveřejňují, co všechno jako drží. No a oni to začali před půl rokem docela dost velkým prodávat. Proč? Aby měli dolar, protože když máte dolar, tak oni potom můžou posilovat tu svoji vlastní měnu a s tím, jak vlastně FED zvyšuje ty sazby. Jak provádíte tu, tu restriktivní novou politiku, tak oni vlastně tu inflaci vyváží do celého světa potom. Jo? Když, když vy když cen, jste centrální banka a chcete dostat kontrolu po tu inflaci ve své vlastní zemi ta, a, ta, a zvyšujete ty sazby, provádíte ty restrikce, tak vy tu vlastně inflaci vyvážíte do jiných zemí, tím pádem. Protože vaše měna posiluje, zatímco jejich měny oslabují. Tím pádem, tím pádem jejich. Jejich inflace tím pádem ještě víc roste. Jo? Takže švýcarská centrální banka má to logiku, zkrátka to prodávat, to svoje akciové portfolio, co se týče těch technologických uh, titulů, protože budou mít potom dolar případně na intervence. Jo? Německu taky byla zveřejněna inflace a je vůbec poprvé od, od poválečního období uh, ve dvojciferných číslech. Čili přesně 10%. To už znamená tedy pádivou inflaci, když máte už dvojciferní číslo, tak už jde o takzvanou pádivou inflaci. A opravdu od nějakých uh, 40. let tak uh, vysokou inflaci Německo nezažilo. Co to pro nás tedy znamená? Uh, vzhledem k tomu, že my jsme takovým uh, přívěžkem ekonomickým Německa, tak se nás to samozřejmě týká. Je to tlak i na růst inflace i u nás. Uh, zároveň s tím asi už Evropská centrální banka bude muset něco dělat, už to nebudou moci nechat takhle být, protože ten jednorázový vzestup ty inflace, opravdu prostě ten rozdíl mezi srpnovou inflací a zářijovou inflací je drastický, 2,1% bodu není málo. A určitě bych se tím pádem nedivil, když by Evropská centrální banka na dalším zasedání zvedla ty sazby i o ten celý procentní bod. Co se samozřejmě nebude líbit, Jižním státům eurozóny, protože jim tím zroste obrovský uh, náklady na obhospodařování uh, dluhu, takže každý ten procentní bod nahoru bolí a tím pádem zroste riziko, že tady tyhle ty státy začnou jednoduše řečeno krachovat. No, takže doufám, že všechno jasný. To, jsme, to, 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 to nás jako nezajímá nějak moc v souvislosti s těmi trhy a to je jenom spíš tak jako pro nás, že se nás to týká i zároveň. Aby měli zase nějaký širší kontext, než co se týče ty Ameriky, nebo toho globálního trhu. Dobrý, už jdeme teda na ty grafy. Ještě teda připomenu, že v pátek vlastně Bank of England zastavila ty svoje guild operations, což, byly obyč, což bylo vlastně krátkodobý kvanti, kvantitativní uvolňování, kdy oni začali nakupovat státní dluhopisy na, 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 tom svém trhu, protože se zjistilo, ukázalo se, že ty penzijní fondy byli přepákovaný dosti oni se totiž zajišťují, oni se musí zajišťovat na tom trhu, takže oni byli zároveň přepákovaní dosti, a když ty úrokové sazby začaly strmě, strmě růst, tak hrozilo, že je to zkrátka začne likvidovat. Takže co udělala ta Bank of England? Oni do toho trhu vstoupili, oni začali ty státní dluhopisy na tom volném trhu vykupovat tím dali vlastně možnost tady těm těm penzijním fondům, aby se toho odpadu začali zbavovat. Oni totiž to dodali na ten trh likviditu, která tam nebyla. Oni kdyby ty penzijní fondy všechny prostě začaly to velkým prodávat, tak by se ten trh úplně zhroutil a oni by začali, uh, hrozilo by zkrátka krach. Tady na tom, na tom trhu zkrátka hrozilo by, že ty penzijní fondy by, šly, by byly úplně zlikvidovaný. Takže do toho šlata. Bank of England a řekla těm penzijním fondům de facto, my toho vás koupíme na tom volném trhu. Nepřímo samozřejmě, oni to nevykupují napřímo, oni to kupují na tom trhu, ale už jenom to, že tomu trhu dodávají likviditu, tak oni mají šanci to prodat, aniž by, aniž by se ten trh vlastně zhroutil, protože tomu dodali tu likviditu. I přesto, že tomu dodávali tu likviditu, tak vlastně Uh, úrok u uh, Výnosy na 20-letých uh, britských státních dluhopisech vzrostly nad 5%. No, pořád jsme v blízkosti těch úrovní. Takže já jsem hrozně prostě zvědav, co se bude dít teďka. Mimochodem, tohle by mohla být taky nějaká černá labuť. Uh, a zároveň my, my vlastně víme o tom, že se děje tady ten, a ten problém v Británii, ale ono se třeba něco podobného děje už i ve Spojených státech a zatím o tom nevíme. Já si nemyslím, že kdyby začaly se hroutit ty fondy v Británii, takže by to mělo, že by to spustilo nějakou globální recesi, to asi ne. Ale něco velmi podobného se může odehrávat právě ve Spojených státech, ale zatím o tom ta veřejnost neví. Takže proto, proto je to třeba sledovat a mluvit o tom. No chodem, kdyby vás napadlo k čemukoliv, co jsem teďka řešil, tak se klidně zeptejte v komentářích, no, není žádný problém. Co se týče teda už konkrétně Bitcoinu, tak uh, ta týdenní svíce zatím vlastně vypadá de facto spíš bullish, protože my z pohledu toho týdenního grafu vidíme to v otestování zase té likvidní, té likvidní zóny. Zase se povedlo tu úroveň uh, ubránit. A jako těžko říct, já fakt nevím teďka, ten týdenní graf se moc, my jsme se vlastně spolu toho týdenního grafu už 4 týdny vůbec nikam nepohli, my máme ty close, si všimněte, vždycky v, na velmi podobných cenách a mě to osobně už nebaví a už nevím, jakým způsobem to lépe interpretovat, protože my tady vlastně máme, že jo, ty pozitivní reakce vždycky kolem těch cca těch 19 tisíc, zatímco zase kolem těch 20 tisíc prostě ten trh hlavně vidíme to tady, že jo, tady z těch Knotu vrchních. Není schopen to prostě projít, ten trh. Takže na jednu stranu, fajn, držíme těch 19 000 pořád, to můžeme seznat jako bullish ale pořád není schopen, ti ti bíci nejsou schopni prostě ten, ten začátek toho růstu vlastně podpořit nějakým dalším růstem. To je hrozně divný a jako těžko říct, co z tohohle nakonec vyleze. Já si teda osobně myslím, že to nakonec pojedou dolů. Ale to je opravdu jenom můj osobní názor. A, a hlavně já vycházím primárně z toho kontextu aktuálního, makroekonomického. Technicky totiž držíme těch 19 000 docela dobře, ale nedává mi, sm nedává mi moc smysl, aby najednou na těch trzích došlo k nějakému velkému rally aby nás to dostalo na nějaký slušný úrovně. Ale technicky opravdu máme několikrát těch 19 000 otestovaných, tak by z logiky věcí už měli jsme jít nahoru, ale. I právě v kontextu těch pár týdnů můžeme vidět, že si část trhu fakt jako uvědomuje, že ty podmínky pro ten růst úplně nejsou a nepodpoří to právě. se těch 19 000 se vykupuje, ale není to podpořeno těmi dalšími nákupy. A když to není podpořeno nějakou další nákupní agresivitou, tak ta cena nemůže jít prostě nahoru. Je to strašně takový rozporuplný ten trh. Tím myslím hlavně právě ten Bitcoin, protože my už jsme na těch úrovních strašně dlouho. Já už jsem doufal, že nejpozději do půlky října už se někam posuneme. Jak vidíte, tak jsme pořád tam, kde jsme už už strašně dlouho, zkrátka. A už mě to taky nebaví. Ale musíme to vydržet. Hlavně, my už jsme, my jsme skoro, nebo neskoro, my jsme už de facto prolomili tu naši rezistenční diagonálu. My jsme už nad ní a vidíte, že se pořád nic neděje. Ten. Vývoj ve čtvrtek štrt, teda. Uh, jo, bylo to ve čtvrtek, že? Ve čtvrtek se zveřejňovala inflace. Zapomněl jsem změnit to FMC Minutes. To FMC Minutes byla víceméně opakovačka uh, toho, co už víme, že zkrátka inflace je problém a budeme budou s tím bojovat, jak jen to půjde. To hlavní poselství, jo, z toho. Proto ten trh na to ani nezareagoval. Bylo to opravdu úplně to samé, co jsme měli při, minule a předminule. Žádná reakce, m, žádnou reakci jsem fakt jako na těch trzích neviděl. Proto jsem spolihal na tu inflaci, že ta inflace s tím pohne, protože s tím hodně pohla právě uh, ta inflace, když byla zveřejněna za srpen, uh, což se opravdu jako do, jistý, do, do jistý míry stalo, že to opravdu s těmi trhy hnulo. Uh, prvně dolů, protože ta inflace byla nad koncenzem, uh, pak najednou došlo k vypumpování, že jo, ten trh se dostal víceméně tam, kde byl předtím. Výsledek je, že čtrteční svíce má podobu velmi slušného pinberu. Ty objemy jsou taky velmi dobré, takže když vidíte zase takový pin bear, tak by to mělo jít teda tím pádem nahoru, hlavně jsme na tom opravdu silným supportu, který ho trh mlátí jak kladivem opakovaně, ale nedaří se ho rozbít, takže bychom měli vidět nějaký pokračování. Ale hnedka v pátek to zase dostalo, to zase dostalo výprask, objemy velmi podobné jako ve čtvrtek, svíce úplně sama. Bude to stejná svíce, taky pinber, akorát s opačným znamenkem. Je zkrátka bearish. Jo, mě to nepřekvapilo, že se to tam objevilo, tady ta svíce. Už mě to přišlo teda bizarní, že se to takhle neustále opakuje. A nepřekvapilo mě to, protože velmi podobná situace byla právě tady, že ano. Taky jsme měli velmi slušný pinber 19. září, no a pak to skončilo takhle. Jo, takže tady vlastně taky to samé. Taky, taky pinber a pak to skončilo tady tím, tady tohletou svící. Zkrátka, na těmi, jakmile se ten kurz dostane na těch 20 tisíc cca, nebo tady jsme se vlastně i dostali ani na 20 tisíc, jenom k 20 tisícům. Tak ten trh to hnedka neguje. Neguje to i přesto, že to úsilí předtím, na tom, na tom cenovém grafu jde fakt vidět. Uh, velký objemy, to znamená velký úsilí a velmi slušná, slušná síce bíčí. To znamená, že to úsilí se vyplatilo. Ta snaha se vyplatila, ten výsledek je dobrý. Ale je to zase znegovaný. No teoreticky my můžeme říct, že uh, tady ta svíce je menší, než ta svíce ze čtvrtka a úsilí bylo podobné, ale výsledek je trošku, řekněme, horší pro medvědy. Že se jim to vlastně nepovedlo uh, pušnout víc dolů. Takže jako teoreticky za to, když bychom to měli uh, tak jako nějak jako jako jakýsi zápas, tak se dá říct, že je to trošičku lepší pro bíky. No, protože oni vyvinuli stejný úsilí víceméně, ale ten výsledek je lepší. No a teď se neděje nic zase o víkendu, jako vždy. Je to úplně mrtvý, vůbec žádná volatilita, nikam se to nehne, uh, likvidita taky není. No to vidíte, včerejšek byl zase úplně mamlasovej, úplně víceméně stejný jako 8. a 9. října, což byl taky víkend. Tady tyhle ty víkendy, poslední dva víkendy jsou fakt strašný, včetně tohohle tady. Jo, ty víkendy předtím vždycky vždy vidíte na těch objemech ty víkendy jo. tady tohle to byl určitě víkend to 1. 2. října 24. 25. září že jo? 17. 18. září vždycky poznáte víkend na, na těch objemech jo. že to, že to že ta likvidita na těch trzích není uvidíme co se stane co se stane teďka v těch následujících dvou týdnech minimálně už by s tím mělo pohnout opravdu to zasedání Fedu které se odehrává, které se odehraje právě za nějaký ty dva týdny. No, za více dva týdny. Když se koukneme ještě na ty akciové trhy, tak uh, právě na těch akciových trzích uh, se vytvořilo nové low. No, pokořili jsme, definitivně jsme pokořili to černové low uh, o nějaký relativní číslech o nějaký 4% což není úplně málo, konkrétně na S&P 500. Uh, čili technicky ten downtrend pořád platí. Pořád platí downtrend. Jo, tady není, to, to je nespochybnitelný. Musíme s tím zkrátka počítat, že dle teorie technické analýzy ten medvědí trh pořád pokračuje. I když byla snaha to tady zadržet a nedařilo. A i, i vzhledem k tomu, že vlastně tady došlo k shakeoutu, že to vypráskalo právě ty obě dvě strany trhu. A pře to vypráskalo bíky, pak to vypráskalo medvědy. Jo? a zavřeli jsme velmi slušně. Ale zase úplně velmi podobná, podobná situace jako na Bitcoinu uh, v pátek, kdy vlastně to nebylo podpořený dál, nebylo to vůbec podpořený. Víceméně se vylilo z trhu úplně to stejný, co se do toho trhu ve čtvrtek nalilo, jak můžete vidět. A ta svíce je zase, zase úplně s znamenkem, zase naopak bearish, jo? Zase, Kurzový zisky nepovedlo úplně umazat, asi zhruba, nevím, polovinu. Ale taky to nevypadá dobře, to prostě nedává smysl. Tady tahle ta, ta svíce po tomhle. Nedává to smysl, měli bychom vidět další impuls, zase nějakou další reakci. Měli by se zkrátka připojit do toho úsilí tí reakční a kupující a nepřipojili se do toho. A já si myslím, že to nejspíš bude asi ten pokles pokračovat. Já nevidím, nevidím žádný jiný východisko. A jestli, dostane, jestli, dojde k nějakému rally, tak se bude akorát hledat uh, nižší vrchol, protože máme vlastně nižší low, tak se bude akorát hledat nižší vrchol, ale pak to zase prostě se to někde obrátí kolem blízkého, nějaké blízké rezistence a budeme pokračovat v tom medvědím trendu. Uh, prostě občas tam dojde k nějakým pušům nahoru. Tohle bylo upřímně trošku nečekané, já jsem si totiž myslel, že když už půjdeme na to nové low, tak uh, definitivně opravdu s přehledem na, na to nové low, tak uh, se to vypláchne že jde opravdu k nějaký panice, což nedošlo, zároveň jsem ani doufal v to, že jakmile S&P 500 uh, prorazí to černový low s nějakým výrazným přesahem, což já si myslím, že 4% jsou, výrazný už přesah, tak se vylije i Bitcoin, že už konečně těch 19 000 prolomíme, ale nestalo se to, vůbec, už, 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 jsem, už jsem to tam viděl, už jsem tam viděl těch 16 000 na Bitcoinu, <laughs> Ale zkrátka jako nestalo se no. Udrželo se ten support. Co bych tomu ještě víc řekl. Se nic, koukneme ještě na, na NASDAQ. Ten vývoj samozřejmě ne, NASDAQ je úplně stejný jako SMPPC, S&P ukážeme si to tak jako pro úplnost. No, taky velmi, velmi slušný výsledek ve čtvrtek. Velmi krásná bullish svíce. Potestovali jsme uh, další support, který kolem 10 400 bodů. Vel na futures trhu velmi výborné objemy. Uh, ten přesah je tady, taky tady, myslím, 4, no, trošku větší, o více jak 5%. Ale zase ten pátek vypadal takhle. Zase to šlo nakonec dolů. Objemy téměř stejný, jako ve čtvrtek. De facto, ti co, ti, co to takhle vypumpovali, tak to ten následující trh začali exitovat. Takže je to hrozně rozporuplný, ten, ten kurzový vývoj na těch trzích. A mně se zdá, že ty trhy tady těm těm bullish signálům, jako jsou právě ty bullish svíce, fakt jako nevěří. Protože to velmi často dochází k tomu, že je to hnedka znegovaný. Takže jak už jsem několikrát vysvětlal, když máte opravdu to špatný makroekonomický prostředí, ten sentiment je horší, opravdu všichni uh, počítají víceméně s tím, že přijde recese minimálně tak tady ty a platí i na technický medvědí trech, tak vlastně uh, tady tyhle ty bullish signály mají mnohem menší váhu. No, vysvětloval jsem to už několikrát. VIX. On vlastně, uh, bíci mají tendenci tady na tu rezistenci vždycky longovat, respektive longovat S&P 500 kvůli tomu, že VIX je právě u té rezistence, která je končí jako 36 bodů, protože když je VIX u té rezistence, tak právě ukážeme si to, ono by to mělo i takhle vidět, to máme trošku to. No. Schováme. Vidíte, že to tady hnedka ten trh má tendenci právě na S&P 500, ten trh to má tendenci zase hnedka longu, a protože to dřív vycházelo. Když se podíváte tady na tohleto log, si se kde bylo VIX, taky u té rezistence. Taky, tady jsme byli u rezistence, blízkosti těch 36 bodů, když, když do, došlo tady k tomu tomu rally. Tady taky jsme útočili, vlastně na, ten, na, na, VIXu se útočilo na těch 36 bodů, na tu rezistenci kolem, 36 bodů. Tady taky to samý, kolem toho 10. března, jo, a vidíte, vypácelo se jim to na, te, na, na ta krátká rally. Uh, te, tentokrát se jim to úplně nevyplatilo, ten, uh, jenom dva dny zhruba. A teďka to zkoušeli znovu. Já jsem právě hrozně zvědav, co z toho bude. Jestli, jestli, uh, se to, jestli, to, jestli ten raz, dva, tři, jestli ten index VIX teda už půjde dolů nebo ne. Nebo to naopak propálí. Jakmile by VIX propálil tu rezistenci kolem těch 36 bodů, tak to právě bude určitě znamenat velkou paniku na trzích. Opravdu panický výprodej, který něco podobného řekněme, co známe právě z toho března 2020. Teda to byl extrém, něco takového extrémního se stát nemusí, ale třeba by se ten VIX právě mohl pušnout třeba na 50 bodů, což by mohlo znamenat na těch akciových indexech, konkrétně na S&P 500, třeba pát i pod právě vrchol z počátku roku 2020, který je cca na těch 3400 bodů. Mám, to bylo vysvětlený srozumitelně, takže že všechno jasné. Co se týče dolarového indexu, tak žádný velký pohyb, je to teďka to byla víceméně jako taková stranová konsolidace, ale i přesto, všimněte si, že i přesto ty trhy docela měly zajímavý vývoj aniž by ten dolarový index měl nějaký větší pohyb za sebou. Tak se, se podíváme ještě. Na ropě žádný velký, nic velkého se nestalo. Krát jsme se vrátili zpátky do toho bearish patternu v podobě, o, v podobě klesajícího kanálu. Dáme se ještě na, na zlato, jenom v rychlosti. <laughs> Koukám, že zlato, já jsem se ani nedíval, už v pátek večer. Koukám, že to definitivně zase padlo po těch 1678 dolarů za unci. Tohle bylo velmi nadějní. Tohle vypadalo velmi nadějně. Ale paradoxně to, že je ta... Paradoxně ta inflace, která byla na to očekávání a že ta jadrová inflace začala zase zrychlovat, poslala zlato do kopru. Proč? Protože to implikuje právě tu budoucí měnovou politiku. Že ty restrikce budou možná horší, že se zkrátka ty sazby budou muset zvyšovat, že zkrátka o, ty sazby budou muset o, být na vyšších úrovních po další dobu. Zlato to paradoxně poslalo zase do háje, tady to price action je hrozně zvláštní, protože těch 1678 dolarů za unci bylo dlouho velmi spolehlivá úroveň, kterou, kterou se vyplatilo řekněme jako longovat opakovaně. Ale teď, ty, teď to ty longaře opravdu jako vypráskal. Dvojnásobně. Jednou, do, po druhý. Takže, no uvidíme, jako zatím to vypadá, že že těch 1560 dolarů za unci je velmi reálné, že se tam za chvilku dostaneme, no. Pokud to teda zase není nějaký nějaký shakeout, no, jak byl tady, respektive nějaká tam medvědí past. Ale já si myslím, že tohle to už medvědí past není, že tohle to už tak jako znamená, že pro níž, no, že vytvoříme zase nějaký nižší roční low. Dobrý, to já si myslím, že to bylo všechno, že už to stačí, dneska to bylo trošku delší, doufám, že to nevadí, doufám, že uh, se to vyplatilo naopak, o uh, tom mít dneska uh, více jak tu půl hodinku, aby jsme si probrali opravdu všechno to, co bylo pro nás klíčové v tomhle tom týdnu. Když vás něco napadne, tak se nezapomeňte, nebo nezapomeňte, nebojte se zeptat, Uh, o toho jsou ty komentáře. No a vidíme se zase ve čtvrtečním streamu. A uh, čtěte logicky a uh, logicky i na Crypto magazínu všechny analýzy. Mám tam posilu, mám tam Matěj, mám tam Adama, kteří právě řeší podobné témata jako já. Takže máte i názor od jiných, ne, nebo musíte poslouchat jenom mě, uh, čili je tam vícero pohledů, což je určitě uh, řekněme, užitečné. Tak jo, já se s vámi už tady loučím, nezapomeňte určitě dát like tomuhle tomu videu, případně dejte odběr a pokud se nás chcete podpořit i víc nějak, tak skrze link v popisku videa se můžete stát našimi patrony. Tak jo, já se s vámi loučím, užijte si zbytek víkendu a uvidíme se na čtvrtečním streamu. Tak se mějte a zdar.